That sounds, yeah. Take these walls and rip them down. Take my and slip them. I will tell them I am yours and very, very proud. I am forced to give and give in now. Máme jméno Flampy, já jsem tam další videa a tentokrát jsou další videa ze Shakes and Fidget. Tak a začínáme dneska na TV dvojce na dánském serveru a tady se v podstatě o minulý let's play z toho změn docela hodně. Vidíte, že mám epickou hulku Blesk, ale docela mi to fakt vadí, protože na tomhle levelu prostě to, už bych ji měl vyměnit, protože teď padají, když se kouknu, tam má průměr 94, tady už vypadají ze 104, protože prostě, no tady dokonce 122, to je fakt už brutální, jakože dost, a tady už vypadnu i Epic se slotem, takže to je taky dost super, ale mohl bych si jenom jen tak kouknout po nějaký hůlce, goldů mám dost. To nebudu, za 10 hub to nechci. Výdrž štěstí, to má na prd rozptyl, to nechci. 3 zbraně na intu, to nechci do toho dávat jakože moc hub teď. 44 to je pěkno, to je jedno, není tam slot. To je gence 36, tak to si vezmu. Co ještě? Padne mi něco? Nějaká ta hůlka, prosím? 43, 15. Já nevím, bych chtěl zde spíš na výdrž tamto. Tak, ty ve za 9 hub děláte si ze mě prdel, ale. No ještě můžu tady dvě teda houby max zkusit, protože jako 34 mi padají samý shity. Pojď ty vole, no. Takže hulku nemám, ale padly mi, no počkat. Když to koupím. Ty vole, nemusí padnout prostě takhle. Nechám si tady trošku víc té inteligence teda. Toto teda můžu prodat, pak tam, když tak hodím nějaký ten na výdrž drahokam. Takže tady mám rovnou výdrž, ale to nepotřebuji. To je inteligence 44, takže to beru rozhodně. Tady mám ale inteligence fakt hodně, když na to koukám. A ono mě boostne i tohleto a já nemám goldy. Jají. To je blbé. Tady schrábnu tohleto. A podzemní to jste teda viděli před videem, ale tady něco dalo. Gaz, ale Pelikan tady od nás. Třeba někoho, abych prostě sundal na 100 pro. Nějakýho prostě easy. Easy peasy. Co tady? Když co to sakra? Škeno, tady nějaký Čech. Co můžu kouknout? 193, ale on má už 5K poškození a jak mám tu debilní hůlku, vlastně no, ona zase tak debilní není, ale jako prostě mi to vadí, když je na takovým levelu. Takže škoda, já půjdu na tisícovku, abych prostě něco z toho pro vyhrál, třeba tohleto. Tady jsem vyhrál krásně, ale tolik goldu mi to nedalo. A teď mám už docela jakože těžký podzemí. Tady, no to je musel být docela pořádný haluzo dát na tohle levelu. Ty bych musel přežít. Ještě, ale jako šance, když to vezmu, tak tam je. Vykácej zase. Ty bych potřeboval, teď přežít. Pojď, pojď, pojď. Ne, ne. On to fakt padlo. Wow, nice. Tak on to zase tak velký halus ani úplně nebyl. 29, ale no když tam, když se ti nemá drahokem, tak si to můžu přehodit takhle. A můžu zkusit teda s tím jeho vampíra, když si povedl tohle. A ten už je fakt silný, takže na toho prdím. Ale mám tu zatím jenom jedno pivko, takže si odkliknu další quest. Dám si tenhle ten. A můžu se přesunout na V9.
kde jsem dneska asi, a za včerejšek udělal asi 5 nebo 4 levely, teď fakt nevím. Což je docela brutální, fakt se mi zadařilo. A teď chvíli před videem prostě vypadne úplně tyhle ty libový, fakt libový rukavice. Ale on tam není ten zasraný slot. Ty jsou tak pěkný. Fakt to jsou rukavice za všechny prachy, ale ne, ten slot tam prostě bejt nemůže. Ne, prostě ne. Ty vole, to mě prostě fakt vytáčí. Drahukomu to mám fakt jak sraček, ale nemůže mi prostě padnout debilní slot na ty rukavice. Takže paráda. Jako teď šance tam ještě je, ale že maximálně si můžu kvůli sobě nepotřeba vyměnit nějaký drahokam, protože jich mám fakt hodně a nějaký mám i starý epiky. Ale ne, ty až tady na to. A to už bych potřeboval vyměnit, ale teď už tu málo prostě, nebo už asi tady skončím houbařením. To vám řeknu, ještě tohle, ty vole, ty chci, co nedá vůbec ještě jeden pokus. By to chtěl nějakou větší halus, ale na tebe bych chtěl zkusit největší. A jo, super. Než jsem udělal dobře, že jsem nešel na ní s žádným menším. A ne jako si třeba zautočím, třeba na té, když máš hodně štěstí, jako šanci by být mohla. Jsi laker, takže ti do prdala. Tak ale proč už tu asi skončit s houbařením, protože pozici tu vidíte, že mám dobrou. Gryffindor, ten mi končí 18.7., takže za 16 dnů. Okřídlený, ten mi končí už za týden, takže potom už si koupím elík na štěstí a kašlu na to. Mám tu jako teda 9 hub, takže to si už teď si to nechám jenom na touhu. Tak ale teď mi došlo, že já jsem si chtěl otevřít ještě nějaký světy, takže já si to kouknu takhle. A jo, S24 se chce zkouknout a V7. To zapomněl rozkliknout, to sorry. A tam byl nějaký útok, hele, toto. Nějaký, hej, a co se to, co se cíká? Ne, už v pohodě. A byl tam nějaký útok, ale to jsem to překlik. Tak, ale tady bych měl za chvíli, myslím, splachovat. No za chvíli zase ne, takže tam hodím tohleto. A už zase nemám debilní elíky. Jako pořád. Na té postavě, když jsem začínal natáčet, tak se tu dařilo fakt hodně, ale poslední dobou se tu vůbec, ale totálně vůbec nedaří. A to vůbec myslím doslova vůbec. Můžu si to maximálně zatočit. Kdyby to fakt ty tři hubky chtělo, pojď. Ty vole, jsi svině taky. Protože maximálně si to můžu nějaký prodat, takhle se mi něco nepadlo. Když se můžu kouknout na vara, jestli by se to nehodilo. V podstatě taky. Prodělám, protože to nemá slot. Ty vole, na inteligenci. Já potřebuji na obratnost. Počkej, je to na mě? 4, 2, 8. Toto prodělám a koupím si to na sebe potom. No, ale paráda, takže já si to zkusím maximálně mazlíčkovský podzemí. Můžu to teda zaútočit, protože já to vůbec nedělám, protože mě to na jiných světech jakože moc nebaví a třeba tady bych mohl sundat a to jsem dal krásně, já myslím, že máme ale 190, ne 188 teprve, tak jsem se překlik, takže tady za chvíli budu 200. Jak je to 363, takže já už mu nasadím tohleto. Můžu si je vylepšit tady a tady to se ti nebude hodit. To by si jenom vylepším a Mága ještě jsem chtěl. Tak nevím, jestli se to říká, padlově na něj škole či na polském vědění, že? Což je super. Ale i kdy, jako kdyby byl na něco, tak by to bylo epický, ale jako kdyby padla spíš na mě nějaká vůzelka nebo Chicken Master, tak to bych se jako moc jakože nezlobil. A jako v pohodě. Když byla školačenka, tak byla školačenka. Tak ale teď jdeme už na poslední svět. Kvůli se natáčím, všechno v pohodě. Pevnost a mám velký drahokam na sílu, co se mi hodí, protože tady jsem var. Ale včera, tedy dneska ráno, konečně, poprvé na tom světě, okřídlený za goldy. Konečně. Čekal jsem na to už dlouho. A konečně se mi to podařilo. To moc se ani můžu srovnat ještě ty sráče. Ale konečně.
protože se zadařilo. Tady se všem se dodělává, takže tady si to překliknu. Inteligence 40, to mám vlastně teď. Teď na to všechno, takže to brát nebudu. Ale jdu zpátky sem. Dobře, už vypadají fakt docela jako velký drahokami na ten level. Což je fakt super. Tak tady se můžu nakrmit. Jo, tady jo, bylo to dneska, protože tady byly dva okřídlen a jeden byl konečně už za goldy, takže jsem si ho vzal. Tak ale teď by mi to mělo dát houbu tady z questu a měly by se jít dva pokusy na podzemí. Takže mám už fakt teď strašně velkou šanci někoho sundat, plus jsem taky změnil zbraň, protože už jsem ji fakt potřeboval. Takže to se mi hodilo teď. Tady se můžu nakrmit tebe a točil jsem, jo, točil. Pevnosti jsem byl, tady jsem byl taky. Ale teď je otázka, koho jít. Dávám si tohohle mage, chtěl bych ho dát, ale když mi dá ty kritiky, tak já jsem jakože docela nahraný. Teď se dá fakt libovej kritik. Já nesmím prostě už dostat další. Teď prostě ho musím sudat. A je to tam. Teď padne úplně easy. Bohužel bez epiku, ale level 115. Tak super. A máme ještě jednu. Tady je bar už. A tady je obratnost, ale toho by se měli dát, protože je docela slabý proti mně. Takže bych byl rád, kdyby se podařilo, a nějak se to nepodařilo. Takže doufám, že do příštího videa tady něco dolevelím a že už ho sundáme. Ukřídlenej si tu ještě nechám na nějaký větší level, nebo až půjdeme na zabijáka. Ale to je všechno z tohoto videa, doufám, že se vám to líbilo a u dalších videí se zase mějte a...